a půl. Klasiky už rozdělíme na dvě půlky, jo? Takže od půl budou pokračovat tréninky. Teď zatím máme nějakých, jestli se správně dívám na hodiny, tak asi 10 minut bude volno, takže kdo potřebuje se občerstvit. Občerstvěte se, o půl dvanácté tady u brány dáme sraz, dáme tréninkový kola klasiků, pojedeme na 4 kola. Klasiky rozdělíme teda na půlky, mějí vás hodně. Pojedeme 4 tréninkový kola, už ne 10 minut. A potom zase budou pokračovat tréninkovýma kolama ženy, turinky, speciály, tak jak to bylo v předešlých pořadí. A potom si dáme, až to všichni odjedou, tak dáme hodinku pauzu na oběd. Jo? Takže se nám posune ten ostrý, ne na 12. hodinu, jak bylo v původním plánu, ale odsuneme to prostě teďka na neznámo, řeknu, jo? Asi za hodinu a půl, nebo tak nějak. Takže dáme si teďka od půl tréninkový jízdy po 4 kolech, s tím, že klasici budou rozděleni na dvě části. Ještě před svým startem si vylosujou pořadový čísla pro ostré jízdy a až odjedou speciály svoje tréninkové 4 kola, tak bude vyhlášena hodinová pauza, všichni se můžete občerstvit tady v areálu TS kola, kde je výčep a tam si můžete dát pivo, klobásu, ne zdenka, ale uzenou. A potom hodinu po cvičních jízdách začnou ostrý jízdy a všechno to tady rozjedeme a už to bude jako opravdový závody. Tak závodníku, jak to vypadá? Ano. Thank you.